Vážení přátelé, dear friends, chceme vás pozdravit ve jménu Ježíše Krista. We would like to say you God bless you in the name of Jesus. Stojíme tady jako zástupci Ježíše Krista. We stand here as a followers of Jesus Christ. Jako jeho služebníci, like his servants. Jako ti, kteří ho poznali, like people which we have known Jesus. Jako ti, kteří se s ním setkali, like people which met Jesus Christ. A kterým Bůh odpustil jejich hříchy. And we are people which were sinners, but we are forgiven now. Můžeme mít odpuštěný proto, and we are forgiven because of, že byl Boží syn, God's son, Ježíš Kristus, Jesus Christ, přibit ke kříži, and because he was crucified on the cross, že krvácel, and he shed his blood. Yeah, he shed his blood. Trpěl za naše hříchy. And he was in pain for our sins. Hřích jako porušení Božích pravidel, because sin, like some breaking of God's rules. Máme každý. Because sin have we like each of you. We were sinners. Yeah, that's the truth. Řešili jsme svými skutky, because we were sinners by our acting, ale i svými myšlenkami, and by our thoughts as well. Když máš na někoho vztek, if you are really angry to someone, když někoho nenávidíš, if you are hating someone, je to hřích. This is a sin. Jsi tím pošpiněn. You are like dirty because of sin. A Bůh tě nemůže přijmout. And God is not able to receive you in that moment. On může tě odvrhnout. And he came to tell you like go out of me. Do věčního trápení. To the eternity in pain. Ale Bůh nás stvořil ne k utrpení, ale k záchraně, ke slávě. But God has created us not to pain or to be tormented, but to his glory. Bůh, který je svatý a čistý, God which is holy and really with clean heart, has created us, nás stvořil ke svému obrazu, to his image, aby jsme byli jako on, so that we might be like him, aby jsme byli plní lásky, so that we could be fulfilled with his love, porozumění, pomoci, with some care of the other and help, a všeho dobrého, and all of these good things, aby nás mohl přijmout. God has created us so that he could receive us. On nás stvořil pro svoje království, because he has created us because of his kingdom. Ale my jsme řekli ne, but we have told no. Budeme žít podle svých zálib, svých myšlenek, podle sebe. We will live without you by ourselves. A podívejte se kolem, jak to vypadá. And look around how it looks like, the life without God. Výsledkem toho našeho ne, because we said God no, jsou války. You can see wars, nenávist, hatred, krve prolití, you can see drogy, blood of people, alcohol spread everywhere, alcohol, drugs. Ale Bůh ti říká, já si to nepřeju. But God is telling to you, vrať se ke mně. I don't wish these things, come back to me. Já jsem poslal svého syna. I have sent my only son, který zemřel za tebe, which died for you. Ty jsi měl nést trest. You had to be on the cross. Ty jsi měl být odvržen ode mě. It was your punishment. Ale já jsem poslal svého syna. But I have sent my son. A na něj jsem vložil tvůj hřích. And I put your sin to my son, says God. Proto byl Ježíš přibit ke kříži, kvůli tvýmu hříchu.
That's why Jesus was crucified on a cross, because of your sin. On neučinil ani jeden hřích. Because he was without sin, he was clean. Ale dopadly na něj hříchy celého světa. But all sins of all world, your sins, were upon him on the cross. Tvoje hříchy i moje hříchy na něj dopadly. My sins. To je poselství evangelia a záchrany. That's the gospel, the message of truth and of salvation. Bůh tě chce zachránit. God wants to save you. Proto nechal potrestat svého syna. That's why he let his only son be crucified, be in punishment. Bůh je spravedlivý. Because he is righteous. Nestrpí nepravost. Because he hates what's not in truth. Každá nepravost nebo hřích musí být potrestán. Every sin, every lie has to be how to say it, like help me punished. Yeah, thank you. Thank you. Haleluja. Ty jsi hřešil, ale on trpěl. You have sinned, you were a sinner, but he was in pain for you. Když mu uvěříš, if you will believe him, když ho přijmeš, if you will receive him, jedině tak můžeš být zachráněn. This is the only way how you could be saved. A Bůh tě chce zachránit. How you could be saved, and God wants to save you. A věděli to naši předkové. All people living in times before us, they knew that. Věděl to Jan Amos Komenský. For example, Jan Amos Komenský, he knew it. Věděl to Jan Hus. Jan Hus as well. Který se nechal za pravdu upálit. Which was burned for truth. A ti to volali, ti to kázali. And they were crying and preaching. Národe český, vrať se ke Kristu. Czech nation, come back to Christ. Národe český, vrať se ke Kristu. And I would like to say, not only Czech nation, come back to Christ. Ale všechny národy, vraťte se ke Kristu. But all nations, come back to Christ. Češi, Němci, Angličané, Rakušané a tak dále. Czechs, Germans, English people from every nation, come back to Christ. Všichni. All people. Každý z vás. Everyone of you. Jste stvořeni skrze Krista. You are created through Christ. A jste tady pro Krista. And you are here for Christ. Abyste žili pro něj. So that you might live for him. Abyste byli jako on. So that you might be like him. Abyste byli plní lásky. So that you might be fulfilled with his love. A abyste byli zachráněni. And so that you shall be saved. Proto tekla krev za vás. That's why Jesus' blood was spread for you. A ta krev, Kristova krev vás může očistit od každého hříchu. And that's blood of Christ could clean you, or you could be cleansed by this, by his blood, from every sin. Víte každý, že jste udělali hodně hříchů, špatných věcí ve svém životě. Every of you, everyone, you know that you have made lots of evil things in your life. Ale Bůh vám chce odpustit každý hřích. But God wants to forgive you every sin. Ať malý nebo velký. The small one, the big one. Proto přišel Ježíš Kristus. That's why Jesus Christ came to this earth. Není žádné jiné jméno, skrze které můžeme být spaseni. There is no other name through which we could be saved. Ani Buddha, ani Mohamed, no Buddha, ani Marie, no Buddha, Mohamed, no Maria. Ani žádné jiné guru, no other guru. Jenom jméno Ježíše Krista. Only name of Jesus Christ. Bůh, stvořitel, k nám mluvil skrze svého syna Ježíše Krista. God the creator has spoken to us
by or through his son. Věř každému slovu Ježíše Krista. Believe every word of Jesus Christ. Jeho slova jsou duch a život. His words are spirit and life. Jedině jeho slova tě mohou přenést do věčnosti. Only his words could take you to eternity. A ještě něco vám řeknu. And one thing more. Křesťanství není o tom, o jenom dodržování nějakých přikázání. The Christianity is not doing some rules or something like this. Ale křesťanství je o tom, but it's about, že Bůh chce bydlet v tobě. God wants to live within you. Ježíš chce of your heart. Ježíš chce bydlet ve tvém srdci. Jesus wants to live inside of your heart. Ježíš chce změnit tvůj život. He wants to change your life. O tom je křesťanství. This is what is the Christianity about. Když porozumíš, if you will understand it, že jsi před Bohem dělal špatné věci, that you were really bad before God, a když přijdeš k němu, if you come to God, a řekneš, Otče, odpusť mi. And if you tell him, Father, please forgive me. Kvůli prolitý krve Ježíše Krista. Because the blood of your son, Jesus Christ. Vydávám ti svůj život. I am giving you my life. Když řekneš, věřím, že Ježíš za mě zemřel a že byl vzkříšen. If you tell to God, I believe that Jesus died for me and that He is risen from the grave. Tehdy Ježíš přijde do tvého života. In this moment Jesus will come into your life. On je vzkříšený. Because He is risen. On se vrátil k Otci. He came back to heaven, to Father. A on chce bydlet v tobě. And He wants to live in you, within you. Chce, aby jsi byl jako on. He wants you to be like Him. A chce, aby jsi byl jednou s ním ve věčném Božím království. And he wants you or for you to be with him na nový zemi, kterou on jednou stvoří. In the kingdom of God in eternity. Prosím vás, vraťte se k Bohu, dokud je čas. So I ask you, Ježíš brzo přijde. Please come to God because Jesus is coming soon. A pak se dveře zavřou. And then the door will closed. Když se v metru za váma zavřou dveře, tak už nenastoupíte. If you are in the underground in metro and the door are closed, you could not step in. Zachraňte svoje životy pro věčnost. So be saved for eternity. Save your lives. Vraťte se k Ježíši. Come back to Jesus. A řekni mu, ty jsi mě stvořil pro sebe. And just tell him, you have created me for yourself. A já chci pro tebe ode dneška žít. And from this day I want to live for you, Jesus. A já ti zaručuju, and I promise you, že tvůj život se změní. That your life shall be changed. Zachraň se, dokud je čas, a přijmi Ježíše a uvěř mu a jeho slovům. So be saved. Save your life for the time is still for the time which is still possible to be saved. A Kristova slova, and the words of Christ, ta slova, která tě zachrání, these words which will save your life, najdeš v Bibli. You can find them in Bible. Kristova slova najdeš v Novém zákoně. You will find them in New Testament. Můžeš si ho stáhnout do mobilu. You can download it into your mobile phone. Nic jiného nezachrání tvůj život než Kristovo slovo, kterému uvěříš. Nothing else could save your life but only the word of Jesus which you will believe in. Bůh vám všem žehnej ve jménu Ježíše Krista. God bless you all in the name of Jesus Christ. Amen.